Dneska Rádio Peloton, nová epizoda. Dneska jsem v Havířově, konkrétně v bike shopu Top on Trail a naproti mě sedí Dominika Durčáková. Dominiku znáte primárně z endurových a sjezdových závodů. Má na kontě podiový umístění z mistrovství světa a mistrovství Evropy ve sjezdu, ale v kategorii Masters, že jo? Je to tak? Je to tak, je to tak. A přes zimu Dominika žije ve finále Ligure, kde pracuje jako trail guide a vozí lidi po tamních trailech. Díky moc, že jsi na mě udělal čas a že jsi mě přivítala tady v havířovském bike shopu Top on Trail. Já tě zdravím, Teo, zdravím i všechny diváky a posluchače a já ti děkuju, že jsi přijel tak daleko za náma, to je velká pocta pro nás všechny. No, rádo, rádo. Je tohle ten nejlepší bike shop v Havířově? Rozhodně, 100%. A on tady nebyl z taková konkurence, co? Nebo jsou tady konkurenční bike shopy? Jsou. Jo, ale tohle je ten nejlepší samozřejmě. Když jsme u toho Havířova, tak jaký je tady ježdění v Havířově? Jaká tady je komunita? Na čem se tady nejvíc jezdí? Kde se tady jezdí? Jaký lidi tady jezdí? Mladší, starší? Jako, že roste to? Nebo jak to vypadá? Já, abych ti pravdu řekla, Teo, tak teď moc nevím, protože tím, že většinu roku trávím teda ve finále, přijela jsem sem na léto, takže trošku jsem se jako rozkoukala. Ale můj pohled je teď trošku zkreslený, protože tím, jak jsem zvyklá ve finále, že mám ty traily za barákem, tak jsem trošku líná jakoby tady jezdit. Ale rozhodně jsou tady spoty nějaké i kolem přímo Havířova. I v Havířově tady máme nějaký jakože mini bike park a dá se jako jezdit. Komunita bych řekla, že se rozrůstá určitě, ale... Nevíš teďka. Úplně moc ne. A takže teda můžeš normálně vyjet z baráku na kole a nějaký trailíky tady najdeš? To právě moc ne. Moc ne? Ne. Musím třeba konkrétně tady vzít kolo, teda kolo dát do auta, jet třeba půl hodiny někam a tam si zajezdím. Ale já jsem našel tady nějaký v Havířově, takým lesíku jsem tam jednou nějak procházel a našel jsem takový malý skočky někde, jakože já ti neumím moc říct jako kde, protože se moc nevyznám, ale... Kousek. A zároveň mi včera David říkal o tom, že tady dřív byly jako BMXový trailsy, jmenovali se prý Elwood. Ano, to mám přímo za barákem. Okay. To mám přímo za barákem. A to jsou nějaký úplně legendární trailsy. Ano, ale někomu to tam vadilo, takže v podstatě už teď podle mě jsou jako mimo provoz. Okay, chodím tam občas se psem se projít a... A jsou tady třeba nějaký mladoši v Havířově, nebo já to tak pozoruju, že třeba v Ostravě nebo i v Olomouci jsou takový ty zametači nebo takový ty mladý 16-letý kluci, který prostě pak jezdí v bikeparcích a furt tam brápou klopenky a takovýhle věci jsou tady taky nějaký mladoši. Jo, nevím, jestli přímo v Havířově tady, ale jakoby v okolí, že Rychvald, Karvina, Ostrava, Ostraváku je hodně a to jsou hustý kluci. Ok, takže v Havířově bajkování žije. Každopádně, já bych se rád tady vrátil trochu na začátek, a když jsem si načítal nějaké informace o tobě, tak jsem zjistil, že vlastně na tom kole nejezdíš tak dlouho, ale že si předtím jezdila na koních hodně. Je to tak, já jsem vyrůstala na koních od nějakých 11 do, nevím, 25 let. Pak už dělala jsem to i profesionálně, měli jsme svoji stáj, kterou jsme pronajímali, chovali jsme koně, já jsem je cvičila, závodila jsem s nima, ale potom už to došlo do takového stádia, že jsem měla pocit, že to asi jako nechci dělat celý život, protože to je obrovská dřina. V porovnání s kolem, s cyklistikou, to je jako neskutečný rozdíl. Okay. A řekla jsem si, že asi už jako bych to chtěla dělat, ale ne profesionálně, takže jsem jakoby prodala ty koně. My jsme měli v jeden moment asi 37 koní vlastních. 37 koní. No, včetně jakoby chovných kobyl, hříbat, že jo, takže to se jakoby nasčítalo. Takže jsem je začala rozprodávat, nechala jsem si 3 jakoby pro sebe, ale potom, když už jsem to měla dělat jako hobby a jezdit na ty závody jenom tak, abych dostala nějakou stužku, tak mě to jakoby přestalo bavit. Takže jsem se nějakou náhodou dostala na kolo, jasný. Ale mezi tím ještě jsem cvičila zumbu. Já jsem ještě pár let dělala profesionálně jako instruktorku zumby a pak jsem přesedlala na ty kola. No. Okay. Mě by ještě zajímalo teda u těch koní, co ty si jezdila jsi jako, to si jako závodila, parkour. Překážky. Takže má takový to, jak musí přeskočit, jo. Prostě takový ty safličky tam a tohle, já vůbec se v tom nevyznám. Přesně jako, tak, máš takový jako kolbiště se tomu říká, pískový, no, travnatý, překážky naskládaný, nějaký kurz, který máš projet a jsou tam různé obtížnosti. A to se jezdí na čas nebo jenom na trestní body? Hlavně primárně na trestné body, jo. A čas je jakoby nějaký limit, ale jsou soutěže, kdy se to hodnotí jinak. A v čem je třeba, jako v čem člověk musí být dobrý, aby byl dobrý v parkouru? Musí být člověk jako nějaký jako super lehkej nebo vohebnej, nebo jak vypadá třeba trénink na jako takovýhle ježdění na koni? Jako,
jak na to člověk trénuje, jak se připravuje na závody? No, připravuješ se tak, že jezdíš ty koně. Hodně na koně. Tam je hlavní atlet ten kůň, takže tam připravuješ toho koně primárně. Okay. A ten kůň taky jakoby rozhoduje o tom, jak úspěšný ty seš, protože může být jako hodně dobrý jezdec, který když nemá k dispozici dobré koně, tak prostě se nedostane do těch nejvyšších soutěží. Je to tam třeba, ten kůň hraje 80% roli, dejme tomu, jo? Takže u kola to je úplně jinak. Což mě taky trošku nebavilo, jo? Protože v podstatě, hlavně v poslední době, je to jakoby sport bohatých. Takže pokud nemáš miliony, desetimiliony na koně, tak prostě... Nemůžeš to nic ničeho takže, jako dosáhnout. Takže ty tréninky jsou jako víc o tom, že přemýšlíš, jaký tréninkový plán uděláš pro toho koně, než pro sebe. Ano, jo. Ty jako jezdec můžeš chodit taky třeba do fitka, nebo si jít zaběhat, nebo něco, ale primárně... A není to potřeba tolik, ne, jo? Ne, vůbec, myslím si, že ne. Okay. Nebo tak já bych čekal, že člověk musí být třeba hrozně zpevněný, aby se jako na tom koni udržel, aby ho to hnedka neskoplo dolů. Jasně, ale tam používáš hodně ty vnitřní svaly, takže tím, že záleží na tom, kolik jezdíš. Jako když jsi běžný hobby, dejme tomu, máš třeba jednoho koně, tak to až tak moc není, ale když jsi třeba profík a odjezdíš denně 6 až 8 koní, tak máš trénink jako ty pro sebe dostatečný určitě. A člověk určitě musí jet lehký, nebo to tomu koni pomůže? Když je to lepší než nějaký 100-kilový tlustěch s prominutím. No, jasně. Tak je určitě jako lepší, když ten člověk je trošku jako fyzicky v kondici. Ale není to až tak jako rozhodující. Jsou koně, kteří mají vysokého jezdce nebo těžšího a nemá to až tak vliv. Takže třeba na té profi úrovni jako musí se držet nějaké striktní diety, aby člověk... Ne, vůbec. Tak to ale hraje roli, ne? Když jako člověk váží o 5 kg navíc, tak ten kůň najednou musí skočit, jako vytáhnout o 5 kg navíc, nebo to není tak zásadní? Ne, tam je to rozdíl v dostizích, tam to řeší hodně, tam jsou pak jako drobní jezdci, ale v tom parkouru... je to v pohodě. Okay. Jako většinou třeba, když je fakt jezdec velký nebo silný, tak vybírá se jako silnější koně, jo? Že nemá nějaké prcky. Ale ten kůň váží třeba 600 kilo, takže to úplně jako 5 kilo v tom nehraje roli. Pak teda ty jsi zmiňovala zumbu. Já vlastně teda teďka mě napadá, že já pořádně ani nevím, co je zumba. V čem spočívá zumba? Zumba je skupinové cvičení, tak jako fitness cvičení a cvičí se na latinsko-americkou hudbu. Okay. Takže to takové víceméně tancování. Ty skladby jsou jakoby pořád stejné. To znamená, nebo ne skladby, ale to cviky. Cvičení, ty cviky jsou pořád stejné. Takže když někdo chodí pravidelně, ty písničky se opakují, tak už to třeba znají. Což je fajn pro ty lidi, že jakoby ne každý je nějak pohybově nadaný. A vlastně bylo to super v tom tehdy, když byl ten boom, že začali cvičit i lidi, kteří jakoby necvičili, že to vytáhlo z gauče, protože to bylo strašně jako chytlavé, ta hudba. Plus to, že to bylo jednoduché, že se to naučili, oproti třeba aerobikovým lekcím, co bývaly kdysi, že to se člověk na každé hodině musel naučit konkrétní skladbu a takhle prostě si tam přišel a už si to znal, prostě začaly první tóny písničky a už si věděl, jako co dělat a bylo to super. Okay. A takže to mělo nějaký boom a ten jako už teďka je v útlumu, jo? Nebo úplně už... pryč, to bylo, fakt, to bylo v roce 2010, najednou se zumba zjevila, já jsem se k ní náhodou nachomejtla, já jsem předtím jako nedělala nějakou fitness instruktorku, ale latinsko-americká hudba se mi vždycky líbila, nějak jsem se k tomu dostala, chytla jsem ten boom a asi 2-3 roky to bylo fakt jako ve velkým, pak to začalo pomalu upadat a teď bych řekla, že to ještě existuje, ale už to není jako... A čím to? Nebo jak to bylo najednou takhle sexy a pak Myslím si, že jako hodně věcí má takové vlny, které jakoby chytnou lidi a tohle bylo fakt speciální v tom, že to nebylo omezené jakoby počtem lidí, když je třeba jumping, ty trampolíny, tak tam máš počet trampolín, že jo, 10, 15. Tam my jsme to cvičili původně jako v malých sálech, pak jsme měli tělocvičny, velké haly, takže tam se vešlo hodně lidí, takže lidi si nemuseli rezervovat svoje místo, mohli se rozhodnout, kdy chtějí jít. A hlavně to fakt zvedlo z gauče i takové jako lidi, co nejsou sport. Jo, chápu. Ale tak jak to je se vším, tak prostě potom časem se to omrzelo, že už to bylo tak jako pořád stejný, dá se říct. A myslím si, že tam ještě jakoby zásadní roli hráli nekvalitní instruktoři. Okay. Protože tu licenci jakoby dostal kdokoliv, stačilo 1-2denní kurz a měl si licenci. A ta kvalita, co vím, tak nebyla nikdy moc dobrá a stalo se, že někdo šel třeba na svoji první lekci,
měl zrovna nekvalitního instruktora a odradilo ho to zbytečně, jakoby, jo, že si řekl, tyjo, tak to mě nebaví, jako tam už nejdu. No, zajímavý fenomén, na to by se možná měl dávat bacha jako i v dalších sportech, na to, kdo dostává licenci. No, myslím si, že zrovna jako v bikingu taky... No určitě mám jako téma nějaký jako k diskuzi potom, já vlastně to nemám ještě pořádně názor, ani ne, jako takhle bych si netroufnul hodnotit, jestli se licence rozdává jak na běžícím páse, nebo jestli právě ta laťka je nastavená celkem vysoko, ale vlastně je to asi taky nějaký bod k zamyšlení, jako komu se ty licence dává, jak kdo se stává instruktorem. Jo, souhlasím. OK. Jak jsi se potom dostala k endurovému ježdění tady v Havířově? To jsem ještě ve stáji byla mezi koňma a chodila jsem na spinningové lekce, tak jako abych se odreagovala, protože jsem byla v té stáji zavřena a byl tam takový instruktor spinningový a měl tehdy strašně pěkného sjezdňáka, to byl tehdy Scott Gambler. Vypadalo jak motorka, mi to tak přišlo. A to se mi strašně líbilo to kolo, takže jsem jakoby začala postupně... Nebylo to úplně hned, ale po pár letech, co jsme spolu byli, tak jsem začala jezdit na kole, protože jsem dělala v té době tu zumbu ještě, takže jo. Končila jsem koně, začínala zumbu a neměla jsem čas, takže to kolo přišlo později. OK. Jakoby spinning a endurový ježdění mi přijde, že jsou dva úplně odlišní sporty. Tam přijde, že jakoby komunity se vůbec nepotkávají. Tak kdy jsi třeba začala nějak registrovat tu komunitu toho bajkování, nebo třeba který byl první závod jako endurový, který jsi registroval, nebo sjezdový, který jsi registrovala? Jo, to si pamatuju přesně. No, my jsme jako měli právě takový jako kámoše komunitu tady, co jsme jezdili někam jako do bike parku se povozit. Tehdy jich moc nebylo, třeba to bylo v roce 2014, dejme tomu, kdy jsem začala jakoby na trailech jezdit. A vím, že tehdy byl závod enduro na rychlepkách. My jsme na rychlepky hodně jezdívali, to se mi tam strašně líbilo. A chtěla jsem ho zkusit, ale tehdy to nějak jakoby nevyšlo a další rok jsem se rozhodla, že zkusím nějaký endurový závod a bylo to v Koutech, protože Kouty jsem měla jako najetý, tam jsme jezdívali, tak jsem si říkala, že to jako zkusím tam. A strašně mě to pohltilo, takže hned jsem jela, to byl první závod sezóny, tak jsem hned jela celou sérii v tom roce. No a potom jsem se... A co tě to pohltilo? Jakože zadařilo se ti hnedka na prvním závodě? No, nebo jasně. To většinou člověka pohltí, když se mu jako daří, když jako tehdy... cítí, že bude dobrý. No, tak to bylo tehdy tak, že moc holek nejezdilo, takže my jsme tam byli tři, byla tam Kiki Havlická a ještě nějaká holka, tu si nepamatuju a... Chudák. a bylo to tak, že my jsme od sebe byli 10 vteřin umístěné, nevím, jestli Kiki byla první, nebo já nevím, prostě jo, to bylo jako, že nebylo to o výsledku, ale bylo to o tom zážitku, že fakt prostě to bylo pro mě nový, najednou jako hodně lidí, teď ten adrenalin závodní, to jsem jakoby na kole předtím nezažila, ale tím, že jsem závodila na těch koních, tak mě to jakoby lákalo. Jsem trošku jako závodní typ. Pak jsem ještě nějaký Spartany mezi tím běhala, takže mě ten závod jako pohltil tou atmosférou závodní. A plus si stoupit si na tu bednu na konci dne je taky příjemný, že? To určitě, to určitě, takže tak mě to nějak celé namotivovalo, nakoplo, že jsem do toho šla. No. Jasný. Mě ještě zajímal jakoby ten prvotní jako styk, kdy jsi to jako poprvé viděla někde třeba, já nevím, na internetu, na Instagramu, kdo byl první jezdec, kterýho si začala sledovat na Instagramu, nebo já si pamatuju, že prostě, když já jsem poprvé potkal jakoby tady to skákání na kole bajkování, tak to bylo skrz nějaký titulku dirtbikeru prostě, kde Damian dělá jako tabla v minušce v roce 2005-2006, tak něco. Já. Tak jakoby kdy byl ten prvotní styk takhle pro tebe s tou bajkovou komunitou? No, já jsem to asi moc nesledovala. Jako... No právě, tak jako kdy to, tak to muselo být celkem nedávno, ne? No, jakoby jo, protože občas se mě někdo ptá, jestli někoho znám, říkám nevím, že jo, a to jsou třeba legendy a já je prostě neznám, ale tak to bylo těmi závody to začalo, jo, a já jsem věděla... Takže si předtím si ani nevyhledávala na internetu, jako jestli nějaký se to pohár, prostě si jela na závody Ne, vůbec, já jsem asi nevěděla, že to existuje, vůbec nic jsem o tom nevěděla, jenom jsem věděla, znala jsem pár známých jmen českých. OK. Koho jsi znala? Slavíka, Prokopa? Ne, znala jsem třeba Michala Prokopa. Jasný, no a přijela jsem tam na ten závod. A on tam byl. Ty vole, Michal, chci se s ním vyfotit. A jsem si říkala, ne, to je trapný, že kašlu na to. Ale jinak jsem jako neznala ty zahraniční vůbec asi. Možná přes toho mojeho bývalého přítele nějaký jména, ale nezajímala jsem se o to. Co jsi měla jako první kolo? První kolo... To byl nějaký, já nevím, vím, že jedno z prvních kol byla určitě, byl Scott Contessa, nějaký na 120 z Dvizích. Jo, X-čko takový spíš. Jo, no, takový, a potom jsem měla nějakýho Alutecha, to je nějaký jako německá značka, myslím. Zajímavý. To mi se hnal ještě ten bývalý přítel první, a pak už asi jsem měla Treka nějakýho,
už pak nějak jako všechno možný. Jo, pak už byly sjezdějáky a tak. Jo. Nebo to by mě zajímalo, tak ty jsi za posledních co, 8 let vystřídala docela dost kol, tak by mě zajímalo nějaké jako srovnání, nebo já si pamatuju, že jsi jezdila na krosu. Jasně, tak asi jezdila... tři roky. Pak jsi jezdila na Quironu. Tři roky. A teďka jezdíš na pivotu. Jo. Tak by mě jako by zajímalo, v čem je jaký kolo dobrý, čím se od sebe tak nějak lišej, nebo co tak jako cítíš, jako jaký jsou rozdíly mezi nimi. Určitě neříkám, že nějaký kolo je špatný, nějaký nebo nějaký horší, nějaký lepší. Spíš prostě každý kolo mi přijde jako dobrý na nějakém jednom ohledu. Tak jakoby v čem byl třeba dobrý cross, v čem nebyl dobrý, v čem byl dobrý Quiron, v čem nebyl dobrý, v čem je dobrý pivot, v čem není dobrý pivot. No já asi jako pro mě, já nejsem nějaký extra jezdec, takže a v té době jsem to jako nevnímala vůbec. Dostala jsem kolo, tak jsem jela, ale myslím si, že ten cross třeba, cross i Quiron byly jako v pohodě kola, jezdilo se mi na nich dobře, ale v momentě, kdy jsem sedla na pivota teď, tak to byl jako diametrální rozdíl, tak to jsem jako poznala prostě, jo. A v čem? Nebo pocitově takhle? Mně přišlo, že to kolo mi strašně pomůže, jakoby, že... Stabilní. To, co neudělám já, tak to kolo jako třeba v zatáčkách jsem to cítila jako mnohem velký rozdíl oproti Quironu. Když jsem na to sedla jakoby poprvé a než jsem se na to zvykla, teď už mi to přijde jako dobrý, jasný, ale jako už to není takový to wow. Cítila jsem třeba v zatáčkách, mi připadalo, že ten Quiron, když třeba zatáčím, že to zadní kolo trošku má tendence jakoby vybíhat ven, jakoby. A to jako ten pivot krásně zatáčí. Já mám teda konkrétně Firebirda, Enduro, klasický, a na tom se mi jezdí jako nejlíp, jo. Pak mám ještě nějaký, co jsou takový už jako trošku do trail kol jakoby podobný, a to už není takový, ale ten Firebird to je bomba. Takže přijde jako nějaká jako tuhost rámu, že tohle si to poznáš, nebo co? Ale já nevím, já to až tak jako... Nejseš technik, nebo ne, řešíš třeba nastavení kola? Ne, prosím tě, já jsem holka a jako fakt anti. To nevadí, nic neznamená. Jsou to... holky, které se umí hrabat v kolech, v autech. Já si na kole neumím udělat absolutně nic. V době, kdy jsem závodila, tak jsem si uměla přezout bez duše. A tím to jako skončilo. To mi přijde jako jedna z nejhorších věcí jakoby na kole dělat. Jo, ale to jsem jako uměla, když to šlo samozřejmě, protože někdy to jako nejde. A od té doby, co už nezávodím, tak jako přezouvám méně často a vlastně už mi to vždycky někoho poprosím. Buď jdu do servisu, nebo někoho musím poprosit, protože fakt si neudělám jako absolutně nic, včetně nastavení to taky. Když mi někdo jako nastaví tlumení, tak na tom jezdím, dokud nepřijde někdo další a neřekne, tyjo, to bych chtělo nějak napravit, jo. Takže bohužel ani nepoznám až tak jako tuhost nebo něco. Já jenom poznám, jestli se mi jede dobře, jo. A nebo hůř. Takže tak, jak tě nastaví na začátku roku, tak to prostě... Tak jezdím, jo. Okay. Jo. Co bys třeba teďka doporučila jakoby holkám, který by teďka chtěli začít jako s endurováním, tak jaký kolo cca by si tak měli pořídit třeba nějakou jako cenu, já nevím, kolik zdvihů, jakou cenovou úroveň, máš nějaký takovýhle typ? Nemusí být přímo značka, prostě spíš takovýhle jako obecný. Asi záleží typy. Jako kde chtějí jezdit. Když by chtěli začít v Česku, tak si myslím, že nějaké kolo na 140 až 160 je úplně v pohodě. Ale kdyby třeba chtěli začít ve finále, tak asi nějaký vyšší zdvihy by možná jako nebyly na škodu. Ale nemyslím si, že je potřeba na začátek jako investovat 100 000. Já myslím, že ty kola, které stojí kolem 100 000, nějaký třeba ten Quiron, Cross, jsou jako úplně v pohodě. Jo. Že není třeba do toho vrážet miliony na začátek. Ty jsi i za tu svoji vlastně jako spíš teda krátkou jezdickou kariéru prošla docela dost zraněníma. Co všechno si máš za sebou za zranění? Já musím zaklepat, nebylo toho až tak moc. Měla jsem nějaký, myslíš kariéru? Já tady mám vykloubený rameno, jsem si to někdy našel. Jo, vykloubený rameno. Tak jsem se chtěl zeptat, co jsi dělala, to mi přijde, jako já jsem měl taky vykloubený rameno a byl jsem z toho docela špatný. Teda bylo chvíli, to blbý, protože to bylo podruhý. Jednou se mi to stálo ve stáji a o asi 6-8 let později jsem byla na velké radši závodit, sjezdový závod, byl tam takový skok jeden. A já jsem na něj jakoby najížděla, věděla jsem, že holku, kterou jsem jakoby doběhla, tak ona ho objížděla a mně připadalo, že bych jako na ní skočila, tak jsem to prostě strhla jakoby ještě před tím odrazem a nějak jsem prostě, mi to jako vypadlo. Okay. Věděla jsem, že je zlé samozřejmě, protože já jsem si chtěla zvednout kolo a najednou ta ruka prostě plandala, že jo? Chobotnice. Jasně, no. Ale nevím jak, já jsem ještě jako dojela těch 100 metrů do cíle, to se to jako asi v tom s tím adrenalinem, jasně. Zahrál roli. No a pak už bylo zlé, že jo, protože vyhozené rameno, pokud ho nemáš vypadávací, tak bolí hodně. Takže než mi ho nahodili někde v čatci za 3 hodiny, tak to bylo jako... 3 hodiny jsi to měla venku. No.
To je docela dlouho, teda mi přijde jo, taky. Jo, hmm. jo, ale to tak jako je, protože když si to neumíš nahodit sám, tak tím moc nikdo nepomůže. A to nebyl nějaký zdravotník? Zdravotník tam nebyl, byli tam horští záchranáři, ti říkali, že to dělat nesmí. Okay. I když jsem je poprosila, zkusili to, ale nešlo to. Mm-hmm. Takže jsem musela čekat až do té nemocnice. V nemocnici je první rentgen samozřejmě, takže to jako trvalo. No. Jako fakt je to hrozná bolest. A pak ta rekonvalescence nebyla až tak dlouhá, nevím, 3 týdny, měsíc. Fakt jo. No, jako krátká doba, myslíš, že dlouhá? No krátká, mě to trvalo mega dlouho. Mě to no já ti prozradím, proč možná. Já jsem totiž, neměla jsem teda asi potrhané tam nic, ale dostala jsem kontakt na jednoho super léčitele a navštívila jsem ho a tam teda se stal asi zázrak. Já jsem k němu přijela do Prahy někam, to je dlouhý příběh, ale prostě než jsem k němu šla, tak jsem zvedla tu ruku takhle a odcházela jsem za 15 minut a takhle jsem jí jako dala. Co ti tam udělal? Jenom mi přikládal ruce na záda, to bylo všechno. Šikovnej, tak to si pak možná vemu kontakt. Jo, jo, teda, okay. jo určitě. Takže to si pak už žádnou rehabilitaci nic, prostě takhle si šla za léčitelem za 15 minut. Jo, jo, a pak jsem za 3 týdny nějak začala trošku jako se vozit takhle jenom po cestě a pak už za měsíc nebo později už to bylo dobrý. Chvilku jsem se bála, že mi vypadne, když někde skočím nebo něco, ale bylo to v pohodě, musím zaklepat. Okay. Dobrý. No a pak jsem si před 2 lety nějaký kotník udělal takový jako výron nehezký. A to taky nebylo až tak nadlouho. Toto právě bylo zajímavé v tom, já jsem byla strašně smutná, protože se mi to stalo asi 3 týdny nebo měsíc před mistrovstvím světa, Masters ve Francii, co bylo tehdy, tak jsem se bála, že tam nebudu moc jet. A pak jsem tam teda jela s tím, že nevím, jestli budu závodit nebo ne, protože fakt jsem nejezdila předtím. A nějak se to tam jako rozhýbalo taky a dobrý. Vozíš nějaký chrániče teďka, nebo co vozíš za chrániče? No, to záleží. Když jezdím ve finále, tak vozím velkou helmu teda na shuttle, protože se bojím o hlavu. Jasný. A vozím batoh s chráničem, páteřákem a kolena. Okej. Lokty teda nevozím, i když bych jako vím, že bych měla, už jsem si taky tam rozsekla loket, ale prostě jak jezdím každý den, celý den, tak jsem líná prostě. Nejsem dobrým příkladem, jo, rozhodně ne, ale... Ortézy na kotníky, po tom kotníku třeba ne, to nevozíš? Ne. Necháváš to. Trošku ho cítím, ale, ale ne. Ty jsi za ty roky toho docela dost odzávodila, nebo já jsem měl jako několik let pocit, že jsi objížděla vlastně kompletní enduro sérii všechno. A že si všechno. Všechno, tak, co kde bylo, Česko, Polsko, Slovensko. Kam se dalo, co se dalo, tak si jela. Ale poslední rok, dva, už toho závodění tolik u tebe neregistruji. Ne, vyhasnul oheň jako závod. Vyhasnul oheň. A jak to? Chceš pravdu? No, povídej. Chci. Tak těch důvodů je samozřejmě více, ale jedním z důvodů je určitě to, že roste konkurence, mladý holky jezdí, nemám šanci proti ním, zároveň, za prvé, se bojím, nechci riskovat zranění, protože chci jako pracovat, jezdit na tom kole. A i kdybych nepracovala jako guide, tak stejně preferuju to, že jsem zdravá a vozím se, než jakoby nějaký riskování a pak třeba půl roku nic. Jo. Takže jakoby jsem od přírody taková jako opatrnější, že jakoby se nepouštím do všeho, prostě to se mi nezdá. A když závodíš, tak jako tě to hecne, že to jako třeba riskneš. Takže každopádně je to jakoby jednak to riskování, jednak to, že se mi to trošku jakoby omrzelo, protože ty závody víceméně se jezdí na stejných tratích. Když přijdeš někam na enduro sérii, tak já jsem tam teď byla třeba po 5 letech, pomáhat teda, nebyla jsem závodit. A ty RZ-ty jakoby jsem skoro jako si znala. Trošku se mění. Takže mě už to jakoby trošku i omrzelo po těch letech. Samozřejmě ty holky, co jezdí, tak jsou jakoby mladé, nebojí se, takže se mi nechce s nima honit. A hlavně já jsem takový typ, že já nemůžu trénovat, protože se do toho jako nedokopu. Jako třeba intervaly, že bych někdy jezdila, to vůbec nikdy, protože já když se jako zadýchám a začne mi být špatně, tak se ti nelíbí. Tak ne, nesnáším to prostě. Já jezdím pro radost od začátku, protože já tím, že jsem začala závodit ve 30 letech, tak mě bylo jasné, že asi jako nebudu nějaký extra závodník, že bych tak udělala. Tak co člověk ví, to jako... Já jsem to věděla. Tak když člověk chce... Jasně. Tak jako profi sport je jasné, že nemůžeš začít ve 30 letech. Takže jsem už od začátku to brala jako, že to je sranda, zábava. Když jsem ještě teda bývala na bedně, protože tam ta konkurence nebyla, tak to byla i zábava. No a potom
i ty peníze, že jo, taky to jakoby stojí prostě peníze. No enduro stojí hodně peněz teda, no. Strašně a už je tam, a v té době nebylo ani tolik lidí, teď je tam 500 lidí a vlastně se jako nezajezdíš. Jo. Jako v tom tréninku někde stojíš frontu hodinu na lanovku, to tě nebaví, takže prostě si jdu radši zajezdit, ale ta komunita mě baví, takže tam jezdím teď pomáhat. Jo. A neplánuješ nějaký závody, už tě neuvidíme na závodit? Jo, láká mě to někdy. Máš něco vyhlídlýho, nemáš nějaký jako dream závod třeba i někde dál, kdyby jsi udělal prostě misi na nějaký závod, který prostě vypadá dobře. Ale... Jo, zajímají mě takový ty etapové závody, třeba nevím, ve Švýcarsku se jezdí nějaký třídenní, někde v Rakousku, to bych si třeba zajela pro změnu. Okay. A nebo jako mě baví ty Masters závody, protože ty jsou jako v pohodě, že jo. Akorát třeba to mistrovství světa konkrétně, jako byla jsem dvakrát, jednou v Itálii a jednou ve Francii, ale když je to někde v Argentině nebo na Novém Zélandu, tak tam nejedu samozřejmě. Takže... A kategorie Masters ta není jakoby podporovaná svazem? Ne, vůbec. To je taková sranda, tam prostě, tam to ne. Dobře, tak jo, tak se přesuneme do finále Ligure, kdy poprvé jsi byla ve finále Ligure, kdo ti o tom řekl, jak jsi to objevila? To ti řeknu úplně přesně, bylo to v roce 2016. A tehdy jsem tam byla s mojím bývalým klukem a ten to znal, nebo ten tam byl taky poprvé, jsme tam byli společně a Michal Prokop byl jeho kámoš, takže nějak přes něho jsem tam jela s ním poprvé, takže jsme to tam jako objevovali, ale každopádně na první pohled se mi to tam strašně líbilo, já jsem věděla, že tam prostě chci jezdit, chci se tam vrátit. A jako to, že tam teď jako budu žít, mě asi nenapadlo v té době, ale určitě by se mi to líbilo, ta představa, už té hry. Takže jsi tam od té doby jezdila každý rok? Jo, já jsem tam byla hned ten první rok, tu první zimu asi dvakrát, pak třeba další rok taky dvakrát, třikrát a pak už třeba i 8x, 10x za zimu. A loni, nebo jakoby tu poslední sezónu, už jsem tam byla jako v kuse 8 měsíců. Jo. A předtím třeba 2 měsíce, ten rok. Takže se jakoby prodlužovaly ty intervaly. Tam teďka pracuješ jako trail guide. To mě zajímalo, jak si člověk dostane k takovýhle práci, vlastně koho má jako kontaktovat, když se chce stát trail guidem ve finále Ligure. No tak v první řadě by to tam ten člověk měl znát. Takže tam musíš prostě mít naježdíno jako... No určitě se to hodí. Okay. Jo, určitě se to hodí, mít to tam naježdíno. No a potom už se k tomu dá dostat, jako kontaktuješ ty společnosti, kterých tam je x, jako fakt hodně a dá se domluvit. Ale když jim posíláš jako CVčko, čau, byla jsem tady 8x, tady je fotka z každého roku, co jsem tady byla, nebo jak to funguje, jako tak to mám namluva. Mám zkušenost, že když jim pošleš e-mail, tak odpověď nedostaneš. No, a to i opakovaně, protože to jsou Italové, jo. Jasný, pohoda. Takže nejlepší je tam prostě přijet a osobně se s nima setkat a domluvit. Protože jinak odpověď nedostaneš. To je... A jak oni vyzjišťují teda, že tam ty traily znáš? Nebo jak probíhá tady ta kontrola? No, na dobrý slovo. No. Jo, nebo si jdete zajezdit třeba? Třeba tě vemou sebou. Ale většinou to je tak, že když někoho potřebujou, což je jakoby jenom v té hlavní sezóně, která je dejme tomu od února do května, tak tam třeba někdy mají jako nedostatek guidu, tak asi vemou i člověka, jako který tam až tak nezná. A vemou ho třeba, nevím, týden, že jde jakoby s nima jenom jezdit. Ošahá si to tam trošku a jede. Takže to jako na punk docela, jo? Protože jako znám guidy, kteří jezdí podle GPSky a tak, jako jo, že to není jako dobrý. No. Jo. Takže tam jako nepotřebuješ žádnou licenci koučovací, guidovací, prostě fakt jenom na dobrý slovo, takhle tam jako... No, jako oficiálně by měla být, ale já ji nemám, protože v Česku to nikdo zatím neorganizuje. Už jsem hledala i nějaké italské, psala jsem tam samozřejmě nějaké dotazy taky, jestli to můžu absolvovat, když neumím natolik italsky, abych jakoby ty odborné věci jako pochytila, ale samozřejmě jsem nedostala odpověď, takže zatím jsem to nechala. Jo, ale to je nějaká jináčí licence než ta v Čechách, co dělá jako koučovací a tohle guidovací. Přesně tak, okay. Jo. A takže v čem to vlastně spočívá takhle, nebo ty jakoby vozíš... Jako ukazuješ jenom lidem, kam jet, nebo v čem spočívá to guidování? Guidování, jako by v podstatě jo, protože tam ve finále to není jako bike park, tam to je jako rozházený ty traily na různých kopcích, údolích, není tam lanovka, takže se jezdí auty, takže to je jako by jiný, že fakt ten guide se jako hodí, ale ta funkce toho, role toho guida je ještě jako by větší, protože ty jako by musíš trošku...
umět rozpoznat jakoby level těch jezdců, podle toho vybrat traily, aby to prostě bylo pro všechny jako přijatelné, aby to nebylo příliš nebezpečný. Mm-hmm. Teď jako guide musíš vozit nějaký náhradní díly, lékárničku, takže by ses měl umět jakoby postarat o ty lidi, když se jim něco stane, buď na kole nebo jim. Takže to je jakoby druhá taková jako důležitá celkem role a umět trošku to celé jakoby tu skupinu jako zorganizovat. No a pak k tomu ještě jako je jakoby bavit a dělat jim ten den jako hezký, že jo? Jo, rozumím. Plus se musíš mě teda domluvit různými jazyky, protože tam jezdí lidi jako různí. Ale italština není potřeba, nebo teda... Ne, většinou Italů tam je málo, jako zákazníků, protože pro ně to je relativně jako drahý, takže jsou většinou to jsou Němci, Švýcaři, Češi, jsem tam nějací Slováci. Kde takhle... Chápu, nebo pochopil jsem, že vlastně jako přes tu zimu dost guiduješ Čechy, že jsi taková jako česká spojka tam, ale určitě jako koukáš, koho guidují třeba kolegové, tak kdo je taková jako velmoc teďka, nebo kdo tam je jako nejčastější zákazník takhle ve finále, kdo je přes zimu. Co je takový jako endurista, nejvíc cestovatel takhle z Evropy, jsou to jako Němci, Britové, Skandinávci, nebo já Němci, Švýcaři, protože Švýcaři to mají kousek, takže Němci, Švýcaři, pro Švýcary to je navíc levné, že jo? Co si budem. Jasně. Ale, takže ti jsou určitě jako nejvíc a potom měla jsem i Američany, nějaké Kanaďany, dokonce někteří nevím jak, ale třeba mi napsali nějaký random týpek, mi napsal Američan, že přijede, ať mu domluvím nějaký shuttle a tak. Takže jako v podstatě z celého světa, z celé Evropy. Dá se nějak procentuálně rozhodit takhle, že třeba 40% jsou Švýcaři, 30% jsou Němci dalších a ten zbytek prostě jsou nějaký drobky? Nebo... Jo, já bych řekla, že tak třeba 60% jsou ti Němci. Aha, okay, takže fakt opravdu. Jo. Takže němčina, takže umíš už německy? Já jsem německy uměla dříve, protože jsem i maturovala z němčiny, i jsem trošku pracovala někdy, jakoby, kde jsem němčinu potřebovala, ale zapomněla jsem jí, takže když na mě někdo teďka vybavne něco německy, tak trošku jako odpovím, ale až tak druhý, třetí den, kdy bych jezdila jenom z Němci, tak jsem schopná se jako rozpovídat. Jo, takže určitě plus tam pro... společnosti guidovací, že máš jazyk. Ty jsi už říkal, že si chceš udělat guidovací licenci, plánuješ i o licenci na coaching? Jako myslíš, že to se hodí, že jako může pomoct v tom, co děláš? Asi ji nezbytně nepotřebuju, ale občas mě někdo osloví i s tím, že bych chtěl nějakou lekci právě tam. Takže určitě by se mi hodilo jí mít. Nicméně... asi si myslím, že česká licence tam stejně neplatí. No já spíš myslím, jestli jako člověk nenase jakoby skrz dělání z té licence nějaký informace, které se tam budou hodit. Jo, to rozhodně. Měla jsem to v plánu tohle léto, protože mě to jakoby zajímá i. Ale nebylo místo v nějakém termínu, co se mi hodil, takže jsem to nakonec nezvládla. Jaký třeba jakoby bajkový skill člověk musí mít, aby mohl dělat takhle guida ve finále Ligure? Jsou tam jako nějaký traily, který třeba jsou na tebe i trošku už moc, jako tam nejezdíte, nebo je to jako všechno úplně v pohodě? Ty, co jsou na mě moc, tak tam ani jakoby nejezdíme. A jsou tam jako takový? Jo. Okay. Není jich moc, ale jsou tam a tam jakoby nejezdíme, protože buď jsou v lokalitách, kde se moc nešatluje, že to jsou jako lokality, kam se spíš dostaneš na kole, anebo jsou jakoby zas už moc nebezpečný, jako i pro ty klienty, že je tam nechceme brát, zbytečně jakoby nechceme zvyšovat riziko nějakého úrazu. Poslat 20 lidí prostě do nějakého double black diamondu. Jo. A ještě většinou jako málo kdy se stane, že ta skupina je jakoby jednolitá, že ten level je stejný. A málo kdy to jsou jako nějací prostě fakt super jezdci, jo. Tam většinou jezdí takový jako hobíci, takže většinou spíš ta úroveň je jako nižší. Jo, OK. Jak vypadá takový tvůj běžný den ve finále Ligure takhle? Běžný den, tak ráno vstanu, nasmírám se. Kolik stáváš? My začínáme v 9, nebo před 9, takže stávám hodinu nějak předtím, takže o 7:30, v 8. Vstanu, obleču se, najím se, sjedu kousíček, mám to asi 2 minuty na takové stanoviště, odkud vyjíždíme. Pak jezdíme do 5-6 hodin zhruba a večer to záleží, jaké je období. Když je takoby trošku off-season, tak mám čas jakoby pro sebe, že sedím doma. Jo. Nohy nahoře, jasně. Jasně, no a když jako season a jsou tam hodně ti Češi, že jo, tak to jsou často moji kámoši, takže prostě společenské povinnosti, pití a ferolu a tak. No. Jasný. Tyjo, tak to ale to zní jako docela dost lítání na kole, nebo docela dost bajkování, jestli říkáš, začínáte v 9 a končíte prostě v 5. Pocítila jsi to třeba tenhle rok, když jsi potom vrátila jako zpátky třeba do Čech, takže jsi měla
jako opravdu fyzičku jako na dobrý úrovni? Já jsem pocítila to, že moje jako šlapací fyzička neexistuje. Já jsem dříve hodně šlapala, hlavně v tom finále. A tím, že jsem začala pracovat jako guide, jezdíme tím autem, tak jsem najednou zjistila, že moje kondička prostě neexistuje, protože jezdíme jenom autem. Okay. A dříve jsem jezdila pro společnost, která neměla offroady, takže jsme občas někam museli jako došlapat. Teď jezdím Defenderem, který vyjede fakt všude, takže my vylezeme z auta a jdeme dolů. No a tím, že jdu dolů, jakoby nejedu svojí rychlostí většinou jakoby čekám na ty lidi, co jsou jako pomalejší, takže zastavuju pořád, jo, takže není to nějaký náročný fyzicky i ta jízda dolů, takže v podstatě jsem zjistila, že jako... A jak technika se určitě jakoby tý to prospěje, ne? Takže celý rok mít prostě řídítka v rukách. Jo, to je super. Jo, to je bomba. To je okay, jako... Okay. Jaký je finále Ligure město? Jak je vlastně velký? Jaká tam je atmoška? Dějou se tam ještě nějaký kulturní akce takhle přes zimu? Nebo co děláte, když takhle skončíte s ježděním? No, je to jako menší město, má 10 000 stálých obyvatel, ale v té sezóně tam je rozhodně jako více lidí, protože tam je hodně turistů. A má to jako kouzlo to město, protože jednak je to teda u moře přímo, takže jako pláž, že jo, promenáda, je tam staré město, je tam jakoby normální náměstí, celé to město je jako staré, ve starém stylu, ale jsou tam všechny obchody, co si jako vymyslíš, všechny možné služby, že jo, tam chodím na nechty, na řasy, k zubařovi, takže jako všechny služby, bike shop na každém rohu, skoro, jo, bike service, bike shop, takže to je super, že prostě jako... Zajedu, já mám třeba 200 metrů bike shop, tam hodím kolo, pak si pro něho dojdu pěšky. A takže a žije to tam v té sezóně, jo? Když tam jsou lidi, bikeři, turisti, tak to tam žije. V té úplné zimě jako moc ne, některé restaurace jsou třeba i zavřené, že mají jako prázdniny, dva týdny, měsíc. Jo. Ale a v létě jsem tam nebyla ještě. Ale jsou tam různé akce, že jo, takový ty klasický, jsem tam nějaký koncert a nějaké akce tam jsou. Ok, takže spíš takovýhle jako turistický středisko, trošku se představit. Jo. Ok. Ty se tam teďka budeš vracet už za týden, příští týden jsem budeš? No, asi zítra už. Jo, zítra. Jestli se zbalím. Jo, jasný. Ty jsi teďka zmiňovala, že si bereš celkem 5 kol, proč si bereš 5 kol na zimu? No, protože mám jako endurko, mám jako pracovní, pak mám ještě jedno takový něco mezi trailem, endurem, to mám jako náhradní v podstatě bike, protože tam, když to kolo jezdí každý den, tak tam se prostě často něco... Dostává závod. Jasně. Takže to mám tyto 2 kola jakoby na práci, pak mám ještě na práci třetího, mám e-bike, toho nevozím na shuttle, ale když jezdím někdy jakoby tour šlapací, což taky jako někdy je, a lidi mají hodně e-bike, tak nemůžu si dovolit s nima jet na normálním kole, to bych nestíhala, takže mám e-bike. Pak mám sjezdňáka, okay. To je moje srdcovka, to prostě musím mít, i když jako ho vytáhnu jednou za rok nebo za dva, ale... Nemůžu ho prodat prostě, protože já jsem začala na kole jezdit, protože se mi líbily sjezdňáky. A jako pátý si beru do města elektrokolo, takový fakt jako městský. To je původně jako mamčiné kolo, jsme jí to koupili s bráchou k narozkám, ale ona nejezdí. Ale... Nárek pro příbuznýho, co člověk jo, přivlastní. Ale když chceš někam jako jet a nechceš se bát, že ti někdo ukradne kolo za 200 000 od hospody, nebo jo. Si potřebuješ někam dojet, tak je to super alternativa. A mamka tam za mnou chce přijet na zimu, takže doufám, že začne ona jezdit, takže, takže i proto. Rozumím. Takže 5 kol. No ono to naskáče, no, 5 kol. Co máš teďka zase z děláka? Phoenixe, pivota. Máš pivota taky, ok. Je to teďka nějaký jako plán do nadcházejících let, takhle prostě vždycky zima ve finále, 2 měsíce v Čechách, zima ve finále, 2 měsíce v Čechách, nebo jak? Já bych řekla třeba 11 měsíců ve finále, nebo 10, jo, a měsíc ještě. Třeba v Čechách asi. Okay. Tak takhle moc dobrý to tam je, jo? No, musíš přijet, jo, jestli jsi tam nebyl, tak... Na jeden rok to vypadá nadějně, že bych jako... Jo, tak super. OK, takže finále vynikající. Teď bych asi trošku odešel od kol, ale zase se k ním vrátíme. Vždycky se tě ptají na to, jestli se tím guidováním tak nějak dá uživit, tak ty vždycky říkáš, že jako jo, ale to je spíš taková brigáda a že k tomu si ještě dobrý nějak přivydělávat. A ty pracuješ v rodinné firmě, ta firma se jmenuje, je to tak rodinná firma, že jo? Ta firma se jmenuje Růžovej slon, jo. A je to, tuším, asi největší... Je to největší e-shop s erotickýma pomůckama v České republice, je to tak? Je to mého bratra. Je to tvýho bratra, je to mého bratra přímo a je to asi druhý největší. Myslím, že jsme druzí. Okay. Co tam děláš, jaká je tvoje pozice? No, teď už nedělám moc toho. Okay. Dříve jsem natáčela videa,
Musím teda jako upřesnit, protože když řeknu někomu, že jsem natáčela videa pro růžového slona, tak si všichni, hlavně chlapi, představují jako, že Bůh ví co, ale já jsem prostě dělala jako soft videa, že jsem prostě seděla tak, jak sedím tady s tebou a jenom jsem měla v ruce nějakou pomůcku a mluvila jsem o ní, jaké má vlastnosti. Tak to se dá nazvat nějakým hezkým názvem, ne? Neříká jsem jako třeba e-commerce nebo tak něco? Já nevím, možná jako, možná, jo, nevím, nevím, no, nevím, jo. Nevím. No, takže to jsem dělala dříve, ale tím, že už teďka jsem ve finále, tak to skončilo, ale ty videa jakoby nějak zpracovávám, když to natáčejí jiné holky, tak je zpracovávám. Pak dělám trošku nějaký sponsoring, tam řeším a takové věci. Okay. Ale každopádně to jakoby ubývá, jo? Že jakoby předávám nějaké věci na jiné lidi, protože když je sezóna ve finále, tak na to nemám čas tam sedět po večerech u počítače a tím, že jsem jako mimo to dění, tak už nemám ani takový přehled a už mě to tím pádem nebaví, že o tom jako nevím, co bych jako vědět chtěla a potřebovala. No. Jasný, jasný. Takže už je to nějaký co, poloviční úvazek nebo kolik toho ještě tam máš? Těžko říct, okej. Okay. Méně než poloviční. Jaká je vlastně historie růžového slona? Nápad tvýho bráchy, nebo kdy to vzniklo? Jak je starý ten e-shop? Proč se to jmenuje růžový slon? Slavili jsme 20 let letos, myslím. Takže jako historie je dlouhá. Já jsem byla u počátku s bratrem. Ten nápad byl našich rodičů, si myslím. Ještě v době... Fakt, jo? Jo, oni to měli... Dík moc, že jste poslouchali až sem. Pokud vás rozhovor bavil a chtěli byste Dominiku poslouchat i nadále, tak vás odkážu na herohero.co/radiopeloton, kde rozhovor najdete v celý neskrácený podobě. Zároveň pokud byste měli jakýkoliv tipy, triky, rady, koho bych si dalšího měl pozvat, tak se určitě nebojte napsat do komentářů, všechny si je pročtu. A... já předem děkuju za vaši podporu, za jakýkoliv sdílení tohoto rozhovoru, budu mega rád a slyšíme se, vidíme se zase za 14 dní u další epizody Rádia Peloton. Díky moc, čus!